Dobrý Gupír, k nový video a dneska se společně podíváme na kauzu Diddyho, jež letí TikTokem. Já už jsem o tom něco natáčel, ale bylo to ode mě, prostě si to musím přiznat, trošku nezáživné. Proto dnes využiji s dovolením, no já jsem se nedovoloval, ale video od Tadeáše, který asi všichni znáte, který to bude mít jistě zhodnocené lépe, jako vždycky, že? Profesionální práce. Já ho mám rád, v jeho podání věci sleduju a těšil jsem se na to, když jsem dneska viděl, že to tam hodil, až to konečně večer pustím. No, takže se asi pohodlně usaďte, protože to asi bude delší, jelikož už tady až to má dlouhé, natož pak s mým komentářem. Jediná věc, o který poslední dobou slyším, je případ P. Diddy a dalších celebrit, které jsou zapletené v něčem dost. Je to všude, není člověk, co by o tom neslyšel. Když je, dneska jsem to říkal kolegovi. Nelegálním. Já jsem moc nevěděl, o co se jedná, tak jsem si to všechno zjistil a dneska se o tom pobavíme a pokusím se vám tuhle situaci co nejvíc přiblížit. P. Diddy, Puff Diddy, pravým jménem... Já jsem vůbec nevěděl ten P. Diddy, vůbec jsem ho vizuálně jako neznal, tu písničku jeho slavnou jsem znal, ale... Jeho vůbec čoče. Sean John Combs je 54-letý americký rapper, producent a podnikatel. Je to taky třínásobný držitel člen Grammys. A i teda přes... Ti řeknu, co to je teď, vole. Držitel se... Neřeknu, tady nemůžu být prostý. Grammys a jeho čisté jmění se odhaduje na více než 1 miliarda dolarů, takže je to bilion. Ty krávo, kolik to bylo v tom přepočtu? A jeho čisté jmění se odhaduje na více než 1... Co to je za číslo, kurva? Co to je, vole? 22 miliard, jo. 513 milionů, jo, dobrý. Miliarda dolarů, takže je to bilionér. A tedy i přesto, že moje generace a lidi mladší než já ho moc neznáme, je to extrémně vlivný hudebník. Na scéně už od 90. let a v... Jako nahrabal si, chlapeček, nahrabal. Co si budem? 2000s měl asi svůj největší boom, i přesto, že se pomocí svých kontaktů velice dobře udržel na vysokých pozicích a je extrémně moc respektovaný minimálně jednou polovinou všech umělců. Asi těma umělcema, kteří jsou s ním zapletení v těchto věcech. Ta druhá ho možná respektuje jako úspěšného podnikatele, ale pravděpodobně úplně nerespektují jeho činy. Jinak tohle video bude... No to doufám, jako. To by si, vole, vysloužili. Musím se dojít pro bombonky. 100% demonetizovaný YouTubem, takže jej! Pokud chcete podpořit v algoritmu, budu moc rád za jakoukoliv aktivitu dole. Dejte v like a odběr, mají takovou fakt cool animaci. Už je to na YouTube asi rok, ale já to zjistil nedávno. Od 16. listopadu roku 2023. Takže like a odběr. Ale žádnou animaci nebudete mít asi. Se táhne celá tahle kauza oficiálně. I přesto, že obviňován z podobných věcí byl už asi 20 let, jenom to nikdy nezašlo k soudu. Tento den ho totiž zažalovala zpěvačka Cassie a obvinila ho ze spoustu věcí. To nejhlavnější je zn a zároveň celkově zneužívání, které trvalo od té doby, co jí bylo 19. Úplný vykořisťování. Tenhle rok, 2006, totiž podepsala smlouvu s jeho nahrávacím studiem Bad Boy Records, což je vlastně to, čím on tak hodně zbohatnul a v ten moment se její život extrémně změnil. Začala být totiž svědkem obchodování různého zneu, různého zn a celkově násilí. Taky jí začal extrémně moc kontrolovat život a tahle kontrola trvala přes 16 let. Už od toho samotného momentu, co to s ním... 16, to je prokletý číslo. Podepsala, jí začal brát všechnu svobodu. Měl kontrolu nad jejím autem, bytem, oblečením, prostě říkal, co může a nemůže nosit. A také měl kontrolu nad jejíma lékařskýma záznamama. Takže ona... Také nad jejíma genitáliema. V podstatě byla takový pod člověk. Ona byla vyloženě pod ním. A to je úplně nechutný. Mě hrozně sedí nos. To, co si ona za celou dobu s P. Diddym zažila, je něco, z čehož by se většina lidí v životě nezotavila a většina lidí by nikdy nenašlo tu odvahu něco říct, ale ona to dokázala. Si to tak nevadilo.
a právě v tom listopadu 2023 promluvila. Tohle otevřelo... To bylo skoro 17. listopadu. Mohl být výroč. ...bylo takovou tu pomyslnou bránu všem ostatním obětem P. Diddyho nebo Shauna. No a ještě před novým rokem na něj bylo několik obvinění se ZN od různých lidí. Nule 500 obvinění a... Pak už se na to sralo. Většinou samozřejmě žen. Pojďme se teďka podívat na alespoň 1% všech věcí, z kterých byl obviněn. Ale musím říct, že většina z toho vážně není obvinění, ale prostě čistý fakt. On tohle prostě dělal a ví se to. Je velký množství svědků a je to zase taková ta situace, kde buď lže on, anebo... Já doufám, že do toho moc nemlaskám. Lže tisíc lidí. No tak co bude asi pravda? Nic z toho ale samozřejmě nebude oficiální, dokud neproběhne soud. On měl spoustu taktik, které provozoval na své kamarády, kolegy, tančilo, nebo zaměstnance, aby vždycky dosáhl toho, co chtěl. A jedna z... To byly praktiky, vole. Už jsem nějaký viděl a slyšel. Byla třeba to, že svoji kamarádku pověsil z balkónu 17. patra kvůli tomu, že po ní chtěl, aby ona nosila jeho zbraň v její kabelce. A ona asi nechtěla. To mi připomíná to, kdy v 90. nějak vystřelil z pistole v nějakým klubu a potom z toho byla obviňovaná Jennifer Lopez, která s ním v tu dobu chodila, myslím, že to byla dokonce i jeho manželka, za to, že vlastně ona tam tu zbraň přinesla. To má vymyšlený chlapeček. Ty mi budeš nosit zbraně, až to najdou, můžeš za to ty. A tohle je vlastně asi úplně to stejný a je jasný, že tady zase je nějaký vzorec, kde on nutil lidi pod sebou, což on si to tak asi myslel, dělat věci, které on sám dělat nechtěl. Také nechal vyhodit do vzduchu auto nějakého muže, který se ne... Jako už jenom tuhle kurva je prokázaný, že nechal vyhodit do vzduchu auto s někým, nebo... Zachoval podle jeho představ. Mezi další věci, které vyšly... Tak jak to, že ten člověk je... Na svobodě. Na povrch je třeba to, že neustále někoho fyzicky napadal a tohle věděli v podstatě všichni okolo něho. Bylo to o něm známý v jeho kruzích. Věděli to zaměstnanci, kamarádi, rodina i kolegové. Ale z nějakého důvodu to bylo normální, nebo minimálně nikdo nikdy nic neřekl. Když se mu jednoduše něco nelíbilo, tak ten druhý člověk, což byla často jeho partnerka nebo nějaký zaměstnanec, jednoduše dostali ránu. A skoro vždycky to bylo až do krve vyloženě. Jsme viděli, to tam byli videa, jaký zrasil. A nemocnici, do které se ale většinou oběť nedostala. Cassie byla v tomhle vztahu vážně hodně zničená a kvůli tomu, aby se s tím nějakým způsobem vypořádala, začala brát hodně různých látek a stala se na nich dlouhodobě závislá. Nemůžu tady říkat jména, ale byly to vyloženě od A do Z v podstatě. Tomu stejně neprojde podle mě. Cokoliv, co vás napadne, ona brala a měla k tomu velice jednoduchý přístup, protože Diddy je měl všechny doma, buď pro sebe, ale spíš pro ostatní lidi a k tomu se dostáváme. Taky trpěla na ztrátu paměti. Nejsem si jistý, jestli z těch látek, nebo třeba z toho, jaký prostě z toho, jaký a zároveň se... Nebo prostě už byla dement takový. Taky chtěla vzít svůj vlastní život. V roce 2016 Diddy taky zaplatil 50 000 dolarů, neboli asi 1 200 000 korun hotelu, aby smazali záznamy z toho, jak on běhá po chodbách pod vlivem nějaké látky a hází vázy na svoji manželku Cassie, když se ona snažila utéct po tom, co jí udělal Monokl. Tohle to jsou tak hrozný věci, že kdyby někdo udělal jenom jednu věc, já bych ho už totálně poslal do vězení, ale Diddy díky svý moci peněz... Byl v pohodě, boj. ...kontaktům, známostem, byl schopnej tohle dělat přes 20 let a až teďka sedí a ani se neví, jak proběhne soud. Jinak mezi dal... Jsem na to tak zvědavej. Co vyfasuje a hlavně, kdo půjde s ním, že jo? Další věci, které on dělal a ty byly možná známý i předtím je, že neustále někomu sliboval kariéru. Jo, protože víte, on měl to nahrávací studio, měl hodně kontaktů a opravdu asi bylo v jeho moci z někoho udělat hvězdu. A on to tím pádem sliboval hodně mladým lidem a potom jim to takhle prostě pořád mával nad hlavou, aby ty lidi dělali to, co on chtěl, aby dělali. A my pořádně nevíme, jaké věci tohle byly, ale asi si to dokážete představit. Třeba to bylo právě jenom to zpívání, vole. A bylo to celkově extrémně mentálně ničící pro tyhle oběti, kde oni si mysleli, že pokud proti Diddymu vystoupí, nebo pokud jenom se s ním třeba přestanou bavit, takže vlastně nikdy neuspějou a budou navždy neúspěšní a...
A jasně, ona to pak celý načala nějak ta jeho zbytá manželka, že na něj začala práskat něco trochu. A když jde vždycky s tím ven jeden, tak se připojí další. A smutný a nikdy z nic nic nebude, protože to je přesně to, co on chtěl, aby oni si mysleli, že on je ten jediný způsob. Stejně tak, jak to dělají všichni manipulátoři. Což tohle nikdy není pravda a většinou právě ten způsob, jak uspět, je, že se ho musíte nejdřív zbavit, protože on není ta cesta. No a potom samozřejmě tohle všechno předůstalo pro ty lidi nejen v to psychické násilí, ale i to fyzické. Jinak tady postupně se dostáváme k horším a horším a nelegálnějším a nelegálnějším věcem, protože ta největší... Ty vole, to jsme furt teprve nějak na začátku, kurva. ...věc, o které se na TikToku mluví, tu jsem ještě ani nezmínil. Jedna z dalších, které v obvinění padly, jsou například jeho omamné látky, které samozřejmě všechny držel úplně totálně nelegálně. On je totiž dával svým obětem, lidem v jeho okruhu, no a hlavně je dával svým seálním pracovníkům, jak mužům, tak ženám, které měl v podstatě úplně non-stop doma. Neustále u něho někdo byl, no a on jim vždycky dal co nejvíce látek, aby tito lidi o sobě nevěděli a on je mohl pozorovat. Zároveň většina těchto lidí byli přivedeni k jemu. Já se ale fakt divím, tady k tomu se divím, jak tam všichni byli takový feťáci. A jak říká, posílali to tam do extrému. Jak to, že tam třeba dřív někdo prostě už za tu dobu, za těch 20 let... tu roku neumřel prostě. Teď to muselo s někým švihnout. To mi nejde do hlavy, že tam někdo neumřel prostě na tý jeho skurvený party. A řešilo by se to hned, že jo? Jak je možný, že to všichni vydrželi, kurva. ...domu úplně nelegálně. A když se angažoval v obchodování s lidmi, které nelegálně převážel přes státní hranice. Tohle to je jeden z nejtemnějších průmyslů, co na celé planetě existuje. Kde... Jako proč? Jako nějaký haranty, jo, co tam pak pomalu, vole, požírali, jo, nebo co? Jsou lidi, kteří jsou prodaní svýma třeba rodičema nebo nějakýma zajatcema a potom tihle šíleně vysoce postavení lidi si je prostě různě kupují a využívají je podle svých představ. Je to úplně nechutný, vůbec se mi nechce věřit, že něco takového na světě existuje, ale jo, existuje samozřejmě, protože... Tady to existuje. Že úplně všechno existuje, ať už to nejvíc negativní, tak to nejvíc pozitivní, všechno je reálný a tohle teda taky. Tyhle lidi Diddy hlavně využíval na svoje takzvané freak outs, což je takový jemný slovo dost na to, co to bylo, ale budu ho používat, protože nejenže se používá v tomto případě, ale zároveň to je jedno z mála slov, který YouTube nevadí. Takže tyhle freak outs byly takové party. Zatím, vole, to nevíš. Které většinou trvaly od večera jednoho dne až do toho druhého dne, ale tím nemyslím jenom jako do rána, ale třeba až do vyloženě večera toho dalšího dne, kde měl v domě stovky až tisíce lidí, ano, kteří tam dělali věci. Diddy jim dal tajně, například do šampaňského, tyhle. No jasně, ale tady se nedá přece obviňovat jakoby taky každý, kdo tam byl, protože přece jenom ta party byla velká a všichni asi úplně nedělali, podle mě, to úplný zlo, že by se tam někoho proti srsti. Jo, si myslím, že tam někdo šel třeba jenom fakt zachlastat, pokecat a jako půlka lidí třeba o tom nemusela vůbec ani vědět, že jo. Tyhle různé látky a potom... Pak tam tím, jako narážím na to, že pak řekneš třeba, byl tam, vole, tedle, jo. Ten Smith nebo někdo, Smith nebo jak se jmenuje, vole. Ale to neznamená, že tam hnedka musel někoho nakládat do prdele, že jo. Nebo jako... To mě pozoroval a natáčel si je. Ne, vždycky tam totiž byl, někdy byl na dovolené a taky pozoroval skrz kamery, které měl po celém domě. A nebo tam teda byl, něco dělal s nima, a nebo je jen tak pozoroval desítky hodin. What time do you stay up till? I stay up till like maybe 6 in the morning. I'm back up at like 10:30, 11. What do you do every night till 6 in the morning? You don't go to clubs every night. No, I mean I make love a lot. And, Ona se tomu směje. That's my favorite answer ever. I told you when I came on the show I was going to be completely honest and expose myself to the world. Co to byl borec? Než mu na to přišli. V
vážně tohle jsou tak zvrácené věci, které trvaly ať už teda tenhle ten den a klidně i někdy víc dnů, třeba 3 dny v kuse, což všichni dokázali jenom proto, že byli plní různých látek a ani asi nevěděli, kde jsou, možná se báli, tak radši pokračovali s tím, co všichni okolo nich dělali, tohle musí... Ty vole, úplně 3denní brutální pařba. Musíš pak padnout úplně mrtvej. Bylo by zase extrémně traumatizující prostředí pro úplně všechny tam, až právě na ty výše postavené. Teďka mi to docela připomíná Squid Games, kde všichni spolu se mlátěj až na těch 5 lidí, co sedí nahoře. A to přesně byl Diddy a jeho kamarádi, což byli taky často celebrity a o nich vám řeknu za chvíli. No tak oni jim to taky celý platili, ne? Tak... No a jak asi už tušíte, ne všichni z těchto lidí byli zletilí, což je samozřejmě ten největší. No prý tam měl být Justin Bieber už ve 14 nebo 15. Problém tady. Takže tohle to je velice zkráceně, co se dělo u Diddyho doma. Kdybych měl mluvit o všem, byli bychom tady vyloženě 2 dny, protože on ty přestupky a trestné činy a zločiny vyloženě sbíral jak pokémony. On chtěl mít všechny a asi je i má. No a samozřejmě, když tohle obvinění bylo vznešeno od několika různých lidí a ty obvinění se pořád předávají, Diddy úplně všechno odmítnul. Jednoduše říká, že neudělal nic. Jakože vůbec nic a jeho právníci za něj extrémně moc bojují s tím, že on je nevinný, dobrý muž, který miluje svoji rodinu, nikdy by nic takového neudělal a už se těší na soud, protože všem ukáže, že to jsem čet. Nevinný, takže to my se těšíme taky. Uvidíme, kdo to já se těším. Tam tuď odejde jako vinný a kdo jako nevinný. Diddy byl hlavně známý svými bílými party. To byly party, které se každý rok pořádaly v jeho obrovském sídle a chodili tam vážně všechny celebrity. Byla to asi jako nejvíc exkluzivní party, na kterou se mohli dostat mimo předávání cen, jako jsou třeba Grammys. No a samozřejmě ne všichni, kdo byli na této party, se angažovali v podobných věcech, ale... No, tak to si myslím, že jo. Zároveň ne všichni... Protože teďka to všichni na netu berou, jako ty vole, ten tam byl. Musí to být nějaký ten, jo. Nikdo tam byli, se v nich neangažovali. Rozhodně někteří jo a někteří ne. Pravděpodobně záleželo na tom, jak blízko jste k Diddymu byli a jak mocní jste byli. Asi se v nich teda neangažovala Addison Rae, ale lidi jako Jay-Z, Beyoncé a další jsou mnohem pravděpodobnější v tomhletom směru. U Diddyho na zahradě byla taky absolutně masivní 15-metrová bílá postel společně s dalším různým bílým. Tam na tom hrál fotbal, ne, ty vole. Jedním nábytkem, který vždycky vytáhl na tu svoji party. A to mě přivedlo k tomu, že Selena Gomez má v jednom ze svých videoklipů úplně tu stejnou obrovskou postel. No a Selena chodila s Justinem, takže by o tom asi něco věděla z jeho vyprávění. Tyhle on si je dával v oba. A vění. Možná to chtěla takhle vytáhnout na povrch bez toho, aby musela něco říkat napřímo. Tohle je zase extrémně scary. Pojďme se teďka podívat na timeline jeho zatčení, prohledávání domů, co tam nalezli a... Ty vole, jak se může člověk v takovém domě, co má, vole, 5 kilometrů čtverečných vůbec cítit jako útulně? Potom se vrhneme přímo do toho, o čem se nejvíc mluví, což je ten list těch celebrit. A jo, tohle je hodně podobný tomu případu s tím knírkem, s tím pánem, který vlastnil ten ostrov. A potom kdykoliv řeknu knírek, tak si před to dejte ty 4 písmena P, E. No, s tím Epsteinem. E, D. Ten byl taky tam Trump a Trump je i tadyhle, vole. Trump je fakt nějaký vole, knírek, vole. O, a už víte, o jakým typu člověka mluvím. Tahle ta cenzura na YouTube vážně vadí. Pedro. Já vím, že tohle video bude 100% demonetizovaný a potlačovaný tím pádem v algoritmu, protože když YouTube z toho nemá peníze, protože ano, YouTube se bere polovinu toho, co video vydělá, tak ho ani nechce propagovat, protože proč by ho propagovat, když to nic nemá. Zároveň se ale bojím, aby tohle video vůbec bylo vydatelný, aby to vůbec šlo vydat, aby neporušovalo pokyny pro komunitu na YouTube, ty guidelines. Takže proto to takhle musím i přesto. Uvidíme, uvidíme. Cenzurovat. Jednoduše nechci dostat strike. 25. března 2024 zasáhli federální agenti USA a prohledali jeho domy v New Yorku, v Miami a v LA. To, co našli, je traumatizující pro všechny, kdo tam byli. A to nejznámější, o čem se samozřejmě mluví, je více než 100 lahví dětského oleje, které on použil. Asi měl prostě citovou pokožku. Jako lubry, když pořádal tyhle jeho freakouts a potřeboval jich tolik, protože tam bylo tolik lidí a trvalo to tak. No to je zase pravda. Oni všichni na co tisíc, no pro ty lidi, no prostě. Nebo množstevní sleva z makra.
strašně moc dlouho. Jinak tady máte vizualizaci toho, jak vypadá tisíc lahví a to je tak moc, že to ani nejde jako pochopit. Taky u něj bylo nalezených přesně 732 hraček a potom ještě další různé předměty. Ono to tam fakt podle policistů... Já nevěděl, že tam mýval fakt tisíce lidí. To pak jako se nedivím, tak každý mu dal lahvičku, asi jsem něco plánoval, no. To vypadalo jako úplně... Přece ho nebude tam DiCaprio vystrkat do prdele na sucho, vole. V jiný dimenzi bylo to tak temný, tak nechutný, tak zvrácený, že si to nedokážeme ani představit. Jednoduše to, jak daleko tohle zašlo, je absurdní a jeho domy se proměnily v úplně odporný míst. Plný kurvinec, vole. Životně neviděl takový kurvinec. 17. května také vyšlo dosud neznámé video, kde Diddy ubližuje na hotelovém pokoji Cassie a je to vážně hrozný video, samozřejmě. Tohle to samozřejmě asi nepodařilo smazat za $50,000 a za to se dokonce po dvou dnech omluvil. Byl v nějakém tropickém ostrově, měl tam takovou tu tropickou střížku. Už ujel, vole. A prostě tam vypadal hrozně smutně a jako vypadal, že se dost bojí, mi přišlo podle... On se předtím nechal nakopat do koulí, ne? Dost se bojí, jo? No protože věděl, já to říkal, ona to pak šla a už to na ní začala práskat, že jo? Jeho výrazu, že možná věděl, že toho je mnohem víc a pravděpodobně tušil, že už tohle moc nemá záchranu. My behavior on that video is inexcusable. I take full responsibility for my actions in that video. Disgusted. I was disgusted then when I did it, I'm disgusted now. I'm not asking for forgiveness. To je prostě v prdeli, vy, když jsi někdo oblíbený a slavný a najednou všichni vidějí tohle, ty vole. 17.9., který před asi týdnem byl oficiálně zatčen a bylo mu i odmítnuto propuštění na bail, takový to, kde prostě zaplatíte nějaký... Kauci. ...peníze za to, aby vás propustili. Tomu bylo úplně zakázáno, co se dělá jenom u těch nejhorších případů. A to jim nabídnul 1.25 miliardy. A je prostě ve vězení a bude tam. Korun. Nemůže jít pryč, což je skvělý a je štěstí, že je souzen v New Yorku, protože v New Yorku mají zrovna pravidla, že můžete být souzeni a je úplně jedno, před jakou dobou jste tyhle činy udělali. Protože kdyby byl v jiném státě, tak pravděpodobně se řeší činy jenom za posledních 10 let, ale on to už dělá mnohem díl. Zároveň New York je extrémně přísnej a oni opravdu mu nenechají nic projít, nebo aspoň doufám. Byl obviněn z SEX obchodování, přepravy za účelem prosty a vydírání, také prý byl podnik, vyloženě jakoby podnik, který se zabýval A co je nejhorší, ale naprosto neodpustitelný, neplatil daně. Obchodováním se s EX, taky s nucenými pracemi nebo únosy, žhářstvím a dalšími zločiny. Takže vlastně možná to podnikání, které my známe, nevytvořilo tu jeho miliardu dolarů. Možná to bylo něco mnohem víc dark a jenom to dokázal schovat za tu hudbu. To nejde jak spočítat, jo. Protože upřímně, jakou má on dobrou hudbu? On je hrozně známý, ale jakoby má třeba 3 dobrý písničky, ne? A ještě polovinu z nich ukrad, protože on je známý tím, že krad beaty, krad hlasy, krad všechno možný, co mu prošlo. Takže možná to nemá z hudby, nebo určitě to nemá z hudby všechno. Ale jelikož hudba je umění a nemá žádnou jakoby hodnotu, má jí nekonečnou, tak za to asi mohl schovat cokoliv a mohl cokoliv takhle jakoby vyprat, nebo jak se tomu říká, laundering. Jak jsem už říkal, jeho právníci za něj mermomocí bojují a říkají, jak je super a že nic neudělal a že teďka se z něj všichni jenom snaží dostat peníze, protože samozřejmě jeho oběti ho žalují za nesmyslné částky, nebo jako pro nás jsou nesmyslný, ale samozřejmě, když to zažijete, tak žádná částka nevrátí to, co jste prožili, to trauma je extrémně jako nevyčíslitelná hodnota, takže jasně, že chtějí hodně peněz, protože oni si to zaslouží, ale právníci právě říkají, že lidi z něj teďka jenom chtějí peníze, což je úplně jasný. No určitě taky nějaký, no. Já doufám, že on bude chudej. Já doufám, že všechny jeho peníze půjdou jeho obětem, což se ale samozřejmě nikdy nestane, protože takhle prostě nefunguje systém. Tak je ve speciální celé a je 24... To vůbec není špatný nápad. Něco uděláš, z vězení už nevylezeš, tak tvůj majetek obětem. 7 hlídán kvůli tomu, že se lidi bojí, že si vezme život, což by bylo extrémně Jeffreyový od něj a myslím jako Epstein. To je taky divný, najednou si všichni tam vždycky hned vezmou život, aby se to už neřešilo, vole. Takový krysy, co tě je takový svinstvo, si život nevemou.
Nechcem, protože já nechci, aby on si vzal tuhle rychlou cestu ven. Já chci, aby musel trpět za to, co těch 20 nebo 30 let dělal. Pojďme se teda podívat na dal... Stejně trpět nebude, že jo? Bude basi jak bavlnce a nazdar. Jenom pět a pade, to už tam těch 20 let dožije a nazdar. Další celebrity, kteří jsou v tomhle zapletení. No a samozřejmě mezi ty hlavní dva patří Jay-Z a Beyoncé. Ten nejznámější pár v entertainment... Tak ty už jsem znal. Nebo minimálně music industry. A je tam hodně zvláštních náhod. Ono se mluví o tom, že všechny tyhle celebrity, které jsou v tom zapojení, jsou tak nějak v tom kruhu těch knírků pod Diddym. No a právě to nevíme, že jo, nebo jak tam jsou zapojení, jakože byli vyfocení, že tam jsou na party, neznamená, jsou zapojení. Ale Beyoncé a Jay-Z jsou ti, kteří by měli být na stejné úrovni v tom nějakým jejich nechutným žebříčku toho, jakou moc máte u těchhle těch hrozných lidí. Je teda jasný, že ani jeden z nich nejsou ti velitelé, takové ty lidi, kteří tohle všechno organizují, kteří jsou na vrchu, jejich jména ani neznáme. A ty celebrity jsou v podstatě jejich takový zajímavý. Jsou to špatný, co oni dělají na tom jejich jménu, protože jasně, že všechny bude zajímat, co udělala Beyoncé a nikoho nebude zajímat, co udělal Steve Woods nebo nějaký random jméno, který nikdo nezná. Vždycky to je tak, že se snaží hodit všechnu vinu na ty celebrity, protože to jsou ty, které lidi zajímají. No každopádně, pointa je, že Jay-Z a Beyoncé by tady v tom měli být postaveni hodně, hodně vysoko. Určitě se tam tady jedná více o Jay-Zho, ale jelikož Jay-Z a Beyoncé jsou couple už přes 20 let, je jasný, že v tom musí být ona taky, protože je blbost, že by o tomhle nevěděla a zároveň teda... Že by si ničeho nevšimla, no. Pokud o tom vím, tak s tím souhlasí. Prostě pokud něco vidíte, že se děje takhle hroznýho a nic neřeknete, nebo se minimálně nedistancujete, což ona rozhodně nedělá, protože například, když se podíváte na Instagram, jediný člověk, který ho nasleduje, je Jay-Z, oni jsou jakoby ten... Jasná, to má spočítání, jsem si nezal mikrofon na prdele. Vypínám, jak tady do toho nemlaskal. Pár jsou nerozdělitelný, takže z toho vychází, že Beyoncé v tom je stejně tak jako Jay-Z. A taky tam jsou různý zvláštní náhody. Například to, že Jay-Z, Diddy i Beyoncé byli všichni narozeni 4. dne. To musíte, to je prostě jako náhoda, jako co to jako znamená, jako to už zase přeháně. Měsíci, což je vážně zvláštní, plus Beyoncé má album, které se jmenuje 4, Zvláštnější je, že všichni ty zavraždění byly zavražděni 25. Jay-Z má album, které se jmenuje 444, tohle to lidi hodně spojují, já si myslím, že to je možná spíš jako náhoda a zároveň třeba Jay-Z a Beyoncé oblíbený číslo je 4 kvůli tomuhle všemu, ale nemyslím si, že lidi narození 4. jsou zapojeni v něčem takovém. To se... Všichni, co jste zapojeni 4. nebo narození, tak jste dítě satanovi. Myslím, že s tím nesouvisí, ale je to zajímavý, že i Diddy má tohle narození. Mezi další celebrity patří například Naomi Campbell, která byla na ostrově i toho druhýho. Vůbec nevím, kdo je. Pána s knírem. Například Donald Trump, který byl taky extrémně moc zapletený s Epsteinem a zároveň mluví. Jo, ten Trump je jasný. Ví o Diddym, jakože je úžasné, jako he's a great guy. To prostě asi všichni čekáme, že tam bude Trump. Working for Diddy for 6 years. Working for Diddy? I love Diddy. You know he's a good friend of mine, he's a good guy. He expects... Is he a good guy? I don't want to answer that question. Oh wow, I think he's a good guy, I'm gonna stick up for him. Je dobrý, protože mu dokázal sehnat 10letý kluky. I don't want to answer that. Oh wow, I think he's a good guy, I'm gonna stick up for him. Potom ale třeba Snoop Dogg. To si podle mě docela teď i pohnul kandidaturu, jako ty vole. Kardashians, Doja Cat, J-Lo, Drake, Rihanna, A$AP Rocky, Oprah, Ice Spice, Michael Jordan, Nicki Minaj, Serena Williams, Zendaya, Adele, Kevin Hart, Leonardo... Adele a Leonardo. DiCaprio a... Leonardo DiCaprio, boy. Potřeba Megan Fox. Jo, jich vážně hodně. A zase, jak říkám, tady čerpám z nějakých listů, který kolujou po TikToku. To, že někdo na tom dali... Tak to musí být 100% true. ...stuje, neznamená, že dělal tyhle hrozný věci. Znamená to, že byl spojený s Diddym. Pravděpodobně většina z nich pouze chodila na tyhle jeho party a jenom pár byli zapojeni v něčem horší. No, tak určitě. We've been known to party with you a few times. What are like, I don't know, some of you were just at Puff's birthday. Yes. Yes. I forgot about that. You forgot about no, that? No, no, that was an. Zapomněla na to, protože byla tak sťatá, vole. Epic night too. Every night. Why was it so epic? That night was fun because all the girls.
Prečím byla skvělá vymýšlí odpověď. Girls ditched me, so I was like me and the boys. Like it was me, they're a good group of boys to me, be around. Kanye, mm-hmm. Corey, T, and we Kanye. We were all just like hanging out and it was you loved it. It was fun. Yeah, I loved it. My ale zatím nevíme, kdo všechno v tom byl. Nemáme ani jistýho toho Jay-Zho z Beyoncé, takže nemůžeme dělat žádný závěry. To, že někdo je s ním vyfocený nebo že někdo byl na jeho white party, neznamená, že o tomhle věděli, protože on byl prostě jednoduše známý jméno v Hollywoodu, známý jméno v průmyslu a na tu party jste se chtěli dostat, abyste měli všechny možný spojení, kontakty, takže zase bychom neměli úplně všechny házet do toho jednoho nechutného pytle. Ale určitě bude hodně lidí, kteří o těchto hrozných věcech věděli a nic neřekli, což si myslím, že je problém. Na druhou stranu zase oni mohli být tak moc manipulováni. No a to jim už nějak nedosvědčíš. A tak moc se bát, co se jim stane, když něco řeknou, že to prostě neudělali a nemyslím si teda, že můžeme někoho takhle jen tak odsoudit, že jako ty jsi to věděl a nic neřekl, běž do vězení, protože nevíte, co všechno se tam dělo, jaký tam bylo manipulování, vyhrožování nebo vydírání, je znám. No jako nenahlásit nějaký trestný čin je prostě taky trestný čin, ne? A mý, že Diddy si všechny tyhle lidi, kteří byli na těch jeho party, natáčel. Přece jenom tam měl všude kamery a potom je vydíral s tím, že pokud něco řeknou, tak vydají jejich video. A pokud jste známá celebrita, nebo vlastně úplně kdokoliv, tak asi nechcete, aby vyšlo na internet video, jak jste vy na týhletý šílený nechutný... To je možný, že se všechny takhle pojistil, no. Party? No, chápete, je to takový hodně těžký soudit. Taky se dost mluví o tom, že Diddy mohl být i zapletený v odebrání životů nějakých celebrit, kteří o tom mluvili. A je to hlavně ohledně lidí, kteří zemřeli 25. v měsíci. Už mi přijde jako větší náhoda. Patří Michael Jackson. Vím, že to zní, že on je moc brzo na tohle, ale ne. On umřel 2009 a to už byl Diddy za svojí nejvyšší érou, takže tam to klidně mohl být i on. Zároveň to je potom taky Lia nebo Lisa Lopes. Jednoduše se říká, že možná věděli až moc, chtěli něco odhalit, chtěli něco říct, ale nemohli. Možná to ale nebylo jen kvůli tomu, že věděli až moc a chtěli něco odhalit, ale taky kvůli tomu, že byli až moc velká konkurence Beyoncé. Tohle totiž další. No to bylo něco neuvěřitelného. Kdyby to tak bylo. Věc, o který se teďka na TikToku hodně mluví. U Beyoncé to je hlavně v souvislosti s Ailio, která byla v tu dobu extrémně... To je prostě totální mafie. ...populární a její popularita teprve začínala, strašně rychle rostla a možná začala trochu šlapat na paty právě Beyoncé Knows Carter, takže se říká, že byla takhle záhadně usmrcena, aby prostě nekonkurovala. Ohledně Beyoncé ještě jedna zvláštní věc, to vypadá, jako by snad všechny umělkyně, které něco vyhrají a konkurují Beyoncé, tu Beyoncé potom museli nějakým způsobem uctívat, aby se jim něco nestalo. Například, když Adele vyhrála svoji... Jo, to se řeší teď. ...cenu Grammys, říkala něco ve smyslu, že děkuje, ale že tuhle cenu si zaslouží Beyoncé. Dokonce tu Grammys rozbila v půlce a něco podobného říkala i Lizzo, když zase jednou vyhrála Grammys. Taky se teďka hodně mluví o tom, že v roce 2009, když Taylor vyhrála svoji první VMA a Kanye jí vlastně vzal ten její moment a řekl, že gratuluju Taylor, ale Beyoncé měla nejlepší video všech dob, tak v tomhle momentě se prý jenom snažil Taylor snažil se dělat zlo, protože je dement. Chránit, aby jí Beyoncé a její tým, možná ta celá skupina, ve který mohl být i Diddy, která za ní stála, aby jí nevzali život, což je mega... A teď uvidí ty TikToky a bude strašně volé na chytro, vole. Creepy. A jo, tohle takový... Čokáně. Strašní teorie má něco do sebe. Na druhou stranu, já jsem vlastně hledal, co je ten důkaz, jakoby kde je ten důkaz, že tohle dělá Beyoncé. Beyoncé má na druhou stranu... Já úplně nevím, že by Beyoncé byla tak jako dobrá, ani mě teď nenapadne, co ona vůbec zpívá, vole. No ale nejvíc Grammys v historii, takže to je taky zajímavý. Zároveň ale do celebrit, co něco tajně řeklo a mezi ně patří třeba Eminem, který před 2 měsíci vydal rap a jeho verse tam je úplně insane. Nejprve mluví o eseji, ale SA, když řeknete, tak to zní jako jenom S a A, tyhle dvě písmena. No a to je v angličtině ZN. Potom speluje rapper, ale on to vyhláskuje bez jednoho P a tím pádem se stahy toho slova stává ZN a... Ty vole, úplně volá o pomoc v textu.
Splňovač. No a na konci řekne, no počkat, to není možný, že on snad vyspeloval rapper bez P. Did he? No a to did he na konci, který následuje přímo po P, zní úplně stejně jako P. Diddy. On to vlastně jakoby řekl. Vím, že to v češtině nedává moc smysl, ale pokud mi takhle to chápete, je to absolutně ins. Dává mi to smysl. Je to ono, vole. Stejn a boží. Eminem taky v tomhle tracku krávo mluvil o Tupacovi a o Biggim, kteří oba zemřeli v... Ty vole, ten Biggie je škoda, kurva. Vážně zvláštně. A oba, hlavně teda Tupac, o Diddym mluvili a pravděpodobně ho chtěli expoznout. A potom nějak záhadně prostě zmizeli, zemřeli. To je divný. Další člověk, který ho expozoval, byl Kanye West. A u něj je to takový složitý, jelikož... To je prostě nějak moc náhod. A když je... Ty vole, tolik náhod u sebe, je to ještě náhoda? Říká vážně hodně věcí a mezi ně patří třeba to, že miluje Hitler, ano, toho s tím knírkem, ale jo, tohle to byla jedna z věcí, co jakoby se opravdu vyplnila. Ale pak ho ber vážně jako. Co je pravdivá. Kesha taky změnila text u svý nejznámější písničky TikTok, kde dřív bylo Wake up in the morning feeling like P. Diddy. Jakože probouzím se ráno a cítím se jako P. Diddy, protože v tu dobu asi byl fakt cool. A no v tu dobu jí vytahoval, vole, no. Já jenom si jí to nelíbí. Změnila Wake up in the morning like fuck P. Diddy. Což je lepší. Děkujeme, Kesho. Tady je potom ale ještě... Jo, to bylo dobrý. Jeden masivní problém, protože ne všichni, kdo se s ním setkali, nebo dokonce byli doma na těchto hrozných večírcích, jsou ti špatní, protože hodně z nich jsou oběti. Hodně se mluví o Asherovi, který bydlel u něj doma, když mu bylo 13, a on mluví teďka o tom, jak tam byli všude prosty a jak tohle všechno ve 13 viděl, což je takový jako fuj, ale hlavně třeba jako kde byli jeho rodiče, tohle nechápu. And I lived with Sean Puffy Combs for a year. Hey, it was curious, I got chance to see some things. Yeah, but you were 13. What were you seeing? I went there to see the lifestyle. Right. And I saw it. And it was but I don't know if I could indulge and understand what I was even looking at. It was pretty wild. I was having a good time, you know what I mean? Teďka se v podstatě neví, jestli je Asher. Tak vidíš, mu to nevadilo. Na té dobré straně nebo na té špatný, protože z toho, že tam byl od 13 a že byl pod jeho vedením v tomhle průmyslu, vychází, že on byl ta oběť. Na druhou stranu můžeme mít prdě tak větrník. Stranu, možná se mu to zalíbilo a potom tam chodil dál ještě do té doby, než mu bylo třeba 30, takže u Ashera nevíme, u koho ale víme, že oběť byl určitě Justin Bieber, který byl pod ním v 15 letech. Je hodně vidí, jak jsou spolu a jde vidět, že Justin je strašně uncomfortable, úplně tam cítíte tu sílu tý moci. No to je, když ho potom jde naložit. Toho P. Diddyho nad tím Justinem, jak vlastně Justin se bojí mu něco říct a vlastně se ho hrozně váží a je s ním extrémně zmanipulovaný a zase, když k němu chodil v 15, kdo ví, co se tam dělo. You ain't been calling me and hanging out the way we used to hang out. Well, I mean, you try to get in contact with me, you know, through all my, you know, business, you know, partners and whatnot. Mm-hmm. But you never really got my number, so. Okay. My number? Yeah. A Justin je taky člověk, který byl v tomhletom průmyslu extrémně moc sexu a lizován. Už právě od jeho malého věku je nespočet klipů, kde třeba na stage a nějaká celebrita, třeba který je 30, mu říká, jak je hot a jak má hezký zadek a šahá mu na něj a... To je jako hrozný čum, to je, když dává mu... když tě chytne babičky. Různě pusu a celý to bylo hrozný, protože se proslavil v malém věku jako ten hot teenager, což je ale vůbec hrozný spojení slov, jako co to sakra je hot teenager. Jsou třeba tweety Rihanny, která píše, že Justin Bieber jí ukázal jeho břišáky a Rihanna píše, jak to bylo hrozně hot, přitom v tu dobu jí bylo 27 a jemu 15 a takovýhle hrůzy. Takže potom, když si vezmete, že v tuhle stejnou dobu chodil k Diddymu, tak si myslím, že rozhodně mohl být ta oběť. Možná to je důvod, proč se Justin nechce vrátit moc do té hudební scény a vlastně teďka se nic moc s Justinem neděje tady v tom ohledu. Ale taky to může být důvod, proč další známí hudebníci z téhle scény úplně vyšli. Jako třeba právě ta Rihanna, která nic nevydala 9 let, kromě jednoho songu pro nějaký film. Takže jo, tohle je příběh extrémně nechutného powerplaye mezi tím. To jo, po nich se úplně slehla voda.
Rihanna i ten. Člověkem, co je postavený na vrcholu toho celého průmyslu a potom tím, kdo chce v tom průmyslu prorazit a myslí si, že P. Diddy je jeho jediná cesta, což je úplně příšerný a je mi fakt líto všech jeho obětí a vážně se těším, co se dál stane. Hodně se ale mluví o tom, že jeho soud vůbec neproběhne, protože často, když je někdo takhle moc propojený a je tolik kariér, které by ten soud zničil, tak se ty lidi nějakým způsobem semknou a prostě to podplatí, něco udělají. A to nejde, to nepůjde tady v tom případě. Nevím, co udělají, já to neznám, ale udělají to tak, aby soud neproběhl, aby se všechno udělalo. Udělají leda hovno už. Mimo soudně, někdo zaplatí něco, P. Diddy bude najednou venku, protože kdyby se to dostalo k soudu, tak se mu... Oni ho nepustí ani na tu kauci, tak oni ho nepustí. Musí vytáhnout úplně všechno, na úplně ty všechny celebrity a to nechtěj, to nikdo nechce, nebo jako my to chceme, ale ty celebrity ne a ty mají tady v tom tu sílu. Zase my se tady ale soustředíme na ty celebrity, ale z 90% to jsou spíš neznámí lidi, kteří jsou jenom strašně bohatý a mocný, ale nikdo je nezná, což je vlastně pro ně úplně nejlepší. A pak se nudí a vymýšlejí takový dovolený. Lepší situace, jelikož nikdo nebude řešit, co dělají, nikoho to nezajímá, když to jméno není známý, že jo. Je to prostě vážně hodně zamotaný celý a je to nechutný, je to fakt nechutný. Myslím si ale, že tohle to je zase další krok k takový tý obměně těch... To bylo, kurva. Celebrit a těch známých lidí a těch idolů. Já si totiž myslím, že teďka v dalších letech se to bude hodně, hodně obměňovat a takový ty lidi, kteří by neměli mít tu platformu, kterou mají, protože to jsou nechutný lidi zevnitř i zvenku, podle mě prostě zmizej, odejdou a myslím si, že konečně třeba přijdou lepší idolové a lidi, kteří budou lidi inspirovat a budou vlastně hodní a rozdávat a šířit lásku a ne to, co šířil P. Diddy. Dejte mi ale rozhodně, co to myslíte vy. No nic, toť vše. Nevím, co na to říkáte vy, ale já říkám jednoduše masakr.